Klapka, začínám. Takže nacházíme se dnes před Hostinem a právě jsem u zápasu našich Frisbee Ladies. Sešla Malgoša a sešla Baša. Na místa prosím. Tak jo, a právě se díváme na jejich mač. Tak. To je sama elegance, to je samou elegancí, to si víte, unikum. Ukáž, jak říkáš vodárnu. Takže to hlavně prce. Ale už ho neudělám agresivní pacient. To bude kamerama, jo?